Věděli jste, že nejlíp se relaxuje v Beskydech? Chtěli jsme na pár dní vypnout, tak jsme vyrazili do přírody, do hotelu Zlatý orel. No a na místě jsme zjistili, že jsme vlastně na zámku. Dostala nás krásná architektura i skvěle vybavené pokoje s historickými prvky a s útulnou rodinnou atmosférou. A příroda, za kterou jsme vlastně přijeli, předčila naše očekávání. Můžete se tady těšit na spoustu pěších stezek i cyklotras. Prostě Beskydy v plné parádě. Na hotelu vás pak čeká veškerý relax, jaký si umíte představit. My jsme si vybrali balíček se soukromým wellness a jsme za to rádi. Nejvíc se mi asi líbila venkovní výřivka s výhledem do přírody. Potom jsme si dali pohodu v bazénu s protiproudem, poctivá tři kola saunování a jako třešničku na dortu ještě masáž na závěr. Nemůžeme si to tady vynachválit. Dlouho jsme si takhle neodpočinuli. Večer jsme si užili tříchodovou romantickou večeři při svíčkách. Plating jako v nějaké luxusní restauraci v Praze a jídlo fakt boží. Snídaně to samé, kvalitní suroviny, luxusní výběr, opravdu palec nahoru za péči a servis. No, myslím, že jsme tady nebyli naposled.